Protože jsme na ostrově poctivců a padochu, nemůžeme se být nikdy jistě tím, jestli to, co slyšíme, je pravda nebo lež. Ale toto základní pravidlo má jednu výjimku. Na ostrově totiž existuje jedno jediné místo, kde si můžete být naprosto jistí, že to, co uslyšíte, je lež. Protože na tomto místě žijí samí padouši. A to místo se nazývá parlament. Parlament. Tady žijí jenom totiž samí padouši. Samí padouši. A tak se můžete být jistí, že to, co uslyšíte, je lež. Je ale potřeba umět správně negovat výrazy. Když umíte provádět negování výrazů, to znamená vytváření negací, tak můžete všechno, co vám padouši řeknou, můžete ze všeho, co vám padouši řeknou, vytvořit negaci a víte, co je pravda. Takže pokud vám třeba v parlamentu někdo řekne, že jeho plat je méně než 50 tisíc, tak víte, že jeho plat je větší nebo roven 50 tisícům a tak dále. No, ale jenže problém je, že ty výrazy často jsou daleko složitější než takovýto a tak by bylo dobré si procvičit to negování výrazu. A teď máme proto skvělou příležitost, protože jedna z parlamentních stran koná meeting právě tady na kopci pod u kopce parlamentu a máme tady dva poslance za stranu ostrovních padouchů, pardon, za stranu ostrovních poctivců, samozřejmě ostrovních poctivců, protože když se zeptáte padoucha, jestli je poctivec, tak on vám bude lhát a řekne vám, ano, já jsem poctivec. Takže padouši o sobě budou tvrdit, že jsou poctivci, ale ve skutečnosti jsou to padouši. No a takže máme tady padouchy, které o sobě tvrdí, že jsou poctivci, strana ostrovních poctivců, SOP, ještě lépe, strana ostrovních poctivců, eufemického lhaní. To znamená strana ostrovních poctivců, eufemického lhaní, SOPEL. A pokud nevíte, co eufemismus, tak to je takový výraz, který označuje nějakou nepěknou skutečnost nějakým zjemňujícím výrazem. Takže tato strana, SOPEL, má tady meeting a poslanci nám tvrdí nějaké, je to těsně před volbami, takže nám slibují hory doly samozřejmě, tak jak už to bývá. Takže se třeba dovíme se, že třeba tady tento první poslanec nám může říct, že po volbách učitelům zvýšíme plat, nebo poskytneme všem školám o 2 miliony více, o 2 miliony nějaké jednotky, která se tady používá, že o 2 miliony například dolarů více než v minulém roce, než v minulém roce. Takže tento výraz už je trochu složitější než ten první, skládá se ze dvou částí. První část je, že učitelům zvýšíme plat. Takže tento jednoduchý výrok můžeme označit jako z jako zvýšení platu. No a druhá část je, že poskytneme školám o 2 miliony více než v minulém roce. To znamená, poskytneme školám o 2 miliony více než v minulém roce, označíme jako P jako poskytnutí více peněz. No a celé je to spojeno spojkou nebo, která se značí takto. Takže buď zvýší plat, nebo poskytnou peníze. A je možné, že udělají oboje. Kdyby ovšem říkal pravdu, jenže on neříká pravdu. Takže ten výraz musíme znegovat. Aby jsme mohli znegovat, tak musíme si napřed zjistit, kdy ten výraz platí a kdy neplatí, a pak jenom prohodíme pravdivostní hodnoty. Použijeme tedy tabulku pravdivostních hodnot. Máme dva výrazy spojené
spojkou nebo, takže budeme mít čtyři možnosti. Máme výrok Z jako zvýšení platu a P jako poskytnutí peněz školám. A buď můžou být oba dva výroky nepravdivé, nebo první nepravdivý a druhý pravdivý, nebo první pravdivý a druhý nepravdivý, a nebo můžou být oba dva pravdivé. No, a teď mi teda ten náš výrok je Z nebo P. No, takže kdy platí spojka nebo? Nebo kdy platí výroky spojené spojkou nebo? Pokud platí alespoň jeden z těch výroků. Takže to znamená ve druhém, třetím a čtvrtém řádku platí alespoň jeden z těch dílčích výroků a pak ten celý výrok platí. A pokud neplatí ani jeden z dílčích výroků, pak výrok neplatí. No a my ho chceme znegovat. Takže vytváříme negaci, neplatí Z nebo P. Neplatí Z nebo P. Takže my vlastně prohodíme tyto pravdivostní hodnoty. Musíme přesně prohodit. To znamená, když ten původní výrok platil, tak teď platit nebude. A naopak, když neplatil, tak teď platit bude. To znamená, ten náš výrok platí jenom v tomto případě. To znamená té situace, když neplatilo Z, takže to je to stejné, kdy neplatilo Z a současně neplatilo P. Takže obecně, tady z toho vidíme, jak obecně můžeme negovat každou disjunkci, což je ten výrok z nebo, to je disjunkce. Máme disjunkce. A negace, máme negaci disjunkce. Negace disjunkce. No a zjistili jsme, že negací disjunkce je konjunkce, což je A. Konjunkce negací. Takže teď už víme, jak jednoduše tedy negovat disjunkci. Vytvoříme oba dva výroky, které máme zadané, znegujeme a spojíme spojkou A. Ale pokud nemusíme si to vůbec pamatovat, protože jednoduše pomocí tabulky pravdivostních hodnot, že vždycky můžeme jednoduše odvodit. A toto je jeden z takzvaných Demorganových zákonů. Demorganův zákon. Další Demorganův zákon, na který se podíváme v příštím videu, je o negování konjunkce, čili o výrazu, který máme pak spojený spojkou A. No a jak bude tedy vypadat negace toho složeného výroku, kterou máme zadanou slovně? My jsme měli učitelům zvýšíme plat, nebo poskytneme školám o 2 miliony dolarů více než v minulém roce. A víme, že je to tedy negace prvního výroku a současně negace druhého výroku. To znamená, učitelům nezvýšíme plat, což je tedy negace toho prvního výroku. Učitelům nezvýšíme plat. A školám neposkytneme o 2 miliony dolarů více než v předchozím roce. Takže to nevypadá moc tedy nadějně pro učitele ani školy.